Ahoj, vítá vás Dare. Dneska přicházím s dalším nastydlým dílem. Jelikož v rámci svého uzdravování jsem zalezla v posteli a poněkud se nudím. A mám po ruce foťák, takže jsem se rozhodla, že vám natočím jeden díl, který jsem měla delší dobu v plánu. A je to vlastně takový jakýsi mini nakupovací vlog. I když se úplně nejedná o kupování, protože jsem onu věc dostala. Tak, a mimochodem, díváte se na polštář, který jsem si nedávno nakreslila. Ten je hezký, že jo? Tak, ale vrátíme se k věci. Takže, jedna paní, která sleduje moje videa. Je Lili! Lilinka, jsem přišla všechno zbortit. Lilinko, pojď. No, nesápej se na mě. Tak, jedna paní, která sleduje moje videa, mě nedávno požádala o radu, která se týkala magie. A já jsem jí dala radu, poradila jsem jí, co by se s takovou věcí dalo dělat. A nějaký čas jsme si s paní psali. Ona mi potom napsala, že se rozhodla, jak jsem jí radila. Nebo učinila to, co jsem jí radila. A asi po týdnu mi potom psala, že to nejspíš zabralo, protože ty problémy zmizely a tak podobně, a chtěla mi dát za oplátku, za radu nějaký dárek. Což já jsem sice původně odmítala, paní na to trvala, takže jsem jí nakonec dala svoji adresu a očekávala jsem, že mi pošle tedy nějakou drobnost. A to, co mi přišlo, tedy opravdu drobnost není. A úplně mi to vyrazilo dech. Jsem strašně nadšená, opravdu mám obrovskou radost. Takže bych ráda tímto paní Věře, doufám, že se nebude zlobit, že jsem zmínila její jméno, tímto bych jí poděkovala, protože opravdu jsem si to nezasloužila za takovou radu, takový dar. Jsem moc ráda, udělala jste mi ohromnou radost a určitě ten předmět využiju. No, přesně tak, jak čekáte. A teď vám teda ho ukážu do videa, abyste věděli, o co konkrétně se jedná. Paní Věra přiložila i velmi krásný dopis, který si asi schovám, protože to je snad nejhezčí dopis, který jsem kdy dostala. A nebudu vám ho tedy tady číst, protože je směřovaný jen mně, ale mám z něj taky obrovskou radost. A musím říct, paní Věro, že už ten samotný dopis by mě opravdu potěšil. I kdyby tam nebyl ten dar, ale samozřejmě ten dar je něco neuvěřitelného. Takže paní Věra, dámy a pánové, mi poslala knihu Vázanou v kůži, která má 500 listů. Tak, doufám, že bude na tom černém podkladu dobře vidět. Je černá, kožená tedy, má 5 záložek v rudé barvě a papír laděný do takového toho starého stylu. Tak. Je poměrně těžká, velikostí asi A4. Takhle v porovnání s obyčejnou knížkou. Tak. Takže z ní mám opravdu obrovskou radost. Vážně nevím, jak vám mám za to poděkovat. Je to neskutečný dárek. Dar. Jsem nadšená, jsem dojatá. Opravdu vám moc děkuju. A paní Věra i v tom dopise psala, že má takový pocit, že tu knížku využiju, nebo že se mi bude hodit, i když ví, že svoji vlastní knihu Stínu mám. Vlastně mám dvě. A v tom jste měla, paní Věro, opravdu pravdu. Ten pocit byl oprávněný, protože já mám sice velkou knihu Stínu, kterou jsem vám možná už někde ukazovala, a zároveň ale mám takovou malou, která říkám přenosná, protože ta moje velká kniha má 1000 listů a váží asi 10 kilo, takže ta se nedá opravdu nikam nosit. Takže mám ještě jednu knihu, kam si píšu věci, které potřebuji mít pořád u sebe, a tu jsem nedávno dopsala a začala jsem si jakoby psát novou, nebo začala jsem si vytvářet novou knihu. Pořídila jsem si proto takový sešit s pevnějšími listy, nebo deskami, který jsem k tomuto účelu chtěla využít.
A dokonce už jsem do něj začala psát, ale pořád mi to tak nějak jako nesedělo. A tak jsem se rozhodla, že teda si začnu alespoň psát do té velké knihy. A začala jsem si zpracovávat témata, která bych v knize chtěla mít, což musím říct, že mi neuvěřitelně pomohlo urovnat si myšlenky, urovnat si informace, které o magii a čarodějnictví a více mám. Takže jsem si udělala takový seznam a vypsala jsem si ze všech knížek, co mám, nebo z většiny těch, co už jsem vlastně četla, nebo ze všech, co už jsem četla, jsem si vypsala informace, které chci ve své knize použít. Udělala jsem z toho takový seznam, pracovala jsem na tom asi týden. A teď jsem ve fázi, kdy si to všechno přepisuji do vlastně na nečisto do takového sešitu. A právě v této době, kdy jsem byla asi někdy za třetinou té práce, mi přišla od vás tato kniha, takže je to opravdu velmi příjemný čas a já si všechny ty informace napíšu do ní, protože ona sice je taky poměrně těžká, ale pořád se dá přenášet dobře, takže do ní všechny ty informace dám a za nějaký čas udělám asi takovéto cvičení znovu, když si zase vypíšu všechny věci, udělám si seznam a některá témata rozšířím a teprve potom je napíšu do té velké knihy. Takže moc vám za to děkuju, protože mi tenhle ten dárek vážně hodně rozšířil obzory a neuvěřitelně mě obohatil, takže opravdu moc, moc děkuju. Mám z něj ohromnou radost a budu vám za něj do smrti vděčná. A možná i po smrti. Tak. Takže, chtěla jsem i vám ostatním ukázat, jaký nádherný dárek jsem dostala. A jak už jsem zmiňovala ve videu o plánovaných dílech, hodlám natočit díl o knize Stínů a tam jsem zmiňovala, že se to bude týkat knihy, kterou jsem dostala, nebo která se ke mně dostala, mám ji novou, takže to je tato. Takže v momentě, kdy už bude popsaná, protože to tam ještě v ní vůbec nic není, že v momentě, kdy bude popsaná, nebo alespoň nějak částečně zpracovaná, vám natočím i díl o tom, jakým způsobem potom knihu posvětit, ochránit a podobně. A asi vám ukážu i několik stránek, tak jako letmo, jak kniha uvnitř vypadá, což bude díl opět částečně věnovaný paní Věře, aby viděla, jakým způsobem jsem si jim darem naložila. Takže ještě jednou obrovský dík za tento dar. A já se s vámi ostatními i s paní Věrou doufám budu těšit zase někdy jindy. Tak ahoj!